Fakt jste úplně mentálové, ty vole. Jako normálně jsem tady nikdy neviděl bandu takových kreténů jako jste vy, ty vole. Tákněte fakt do píči, už to mám plný zuby normálně. Nebudu se čtyřikrát, pětkrát obajovat z toho, že to je zásadní a že to je úplně v pohodě, ty vole. Tákněte do píči. Nikoho nezajímáte kreténí, ty vole. Můžete se jí podívat třeba na halejná, jestli chcete. Uvej, oh vona asi ty vole není úplně live, co? Čuráci. Fakt čuráci ty vole.